Shit is out, can't zoom. 30 krát optický zoom. Třicetkrát optický zoom, 39násobný zoom, už s digitálním, 48násobný, 60násobný fotoaparát držím ve dvou rukách. 78násobný, to už je vidět i roztřesení. 96násobný zoom. A 120násobný zoom. Teď se oddálím úplně na nulu. Teď se oddálím na 1x zoom. Tak je to daleko, vidíš. Teď přitáhnu rychle. Jinde zoom, nic mu stačí. Úplně mimo zoom. Jsem tam byl. Asi tady. Ne, tady ne. A to je jedno. Třicetinásobný zoom. A nula, nebo jedenkrát. To je jedenkrát násobný zoom.